Dámy a pánové, vítejte u prvního dílu z nové série na druhém kanále o Nuláci Moví. Dneska to bude Trackmania Datos Forever zase. A bude to takový mix solo po internetu a editory. A možná něco, jo, třeba i party mode. Uvidíme. Co je vlastně Trackmania na tom Forever je to vlastně úplně snad asi, no je to první hra, jako první díl, co jsem měl já, ale možná i co vyšel. A je to takový závody, formule, může tam prostě super věci. Žijeme solo, je to rozdělené na bílou, zelenou, modrou, červenou a černou, bílá, no já jsem tady trošku hrál. Nejdřív jsem měl jenom tady ty dvě a pak jsem si vyhrál tady ty. Máte tady, tady je bílá, to je nejlepší, těžší je zelená, těžší je modrá, hodně těžká už je červená a nejtěžší je černá a teď to se vám odemkne, když získáte, prostě taky kliknete, takže 150 medailí, 75, 5000 žebříčků, dej to bylo 1000. Jinak je už, přes 1000. No takže jdeme hrát a ovládá se to pomocí šipek, tady se vám to vždycky, když nainstalujete, chvíli bude zobrazovat. A dáme si zlato, jo, to jsme jako. A jak můžete vidět, máme tady krásné auto, můžu udělat tutoriál, jak si vkládat vlastně vlastní auta. Třeba si, já jsem si to stáhnul na internetu na jedné stránce a vložil jsem si to do Trackmania, takže můžu udělat tutoriál. Je to super. Jako vím jako nějaký věci, třeba i jak obarvit písmo. A sakra, teď to je blbý, jo. Sakra. Jeď! Jeď! Ne! Sakra. Jinak backspacem nebo deletem se dává zpět a enterem se dává do poslední checkpointu. Tady jste plný. Třeba když tak chcete narazit, nebo tady zpět budete ztratit, protože z checkpointu se dosáhlí. Jak ten editor je hodně rozsáhlý a je i pokračování. Já nejdřív tomu říkal, že to je jednička a potom je dvojka, což je United Forever. A je to ještě lepší díl, než byste měli přát. A jeď! Jdeme prostě z domáci, všude zlato. OK. Můžete si to přepočítat vlevo v rohu, vidíte kolik je zlata a kolik je. Můžete si to přepočítat o kolik setin. Jinak pokud je to modrý, tak je, že jsme to projeli dřív. Když je červený plus, takže později. Jsme pomalejší. Ale my nejsme pomalí. Tím říkám, pojď! Autostu nedáme, nebude zelená, což je teďka. Někdo to říká. Tak,
více možností, více aut, modů, více prostě bloků, prostě více možností, prostě více terénů, asi já nevím, 10 nebo 7, já nevím, to jsem slyšel. Ale prostě máte terén, každý terén má své auto, tady je hlavní, tady to jsou formule, tam je taky. A prostě... Tak. Ne, já jsem narazil. Opravdu já si troufám na zlatý a opravdu takhle se budu i trénovat, protože na notebooku jsem v červený, potřebujete prostě zlatý, abyste si odemkli další. A nejen stříbrný, bronzový vůbec. A tady zkusím něco, jestli se mi povede, což já si s tím autem těžko. No, ale mohli bychom si to trošku zkrátit. Prosím, já nezajímám. Samozřejmě vy si trošku můžete naučit co z videí a já to nebudu moc vysvětlovat. Haleluja. Pič. Opravdu nedělejte to na plný plyn. Není to dobré. A teď jsem taky vyhrála zelenou, protože lehká mapa, ale nějak se to je za co? A je pěkný auto. Bylo zdarma na trhu. Tady jsem se stanu. 3. Ne. Ne, znova prosím. Jsme zelenou. Kdyby se knus. Ještě. Ještě musím. Moje nosetinu, energii. Ještě musíme. Musíme říct. Ještě rychlejší. Oh, shit. Píp. Ok. Nebudeme nějak řešit. Protože řekuji, řeše to. Jak to robí? Jak to Donadeo robí? Jinak Nadeo je prostě tvůrcem. Proto tady v každém checkpointu prostě má Nadeo. Tamhle je nalevo Nadeo, samý reklamy prostě Nadeo, blablabla. To je Ferity. Prostě poslední pokus a hotovo. OK. Co jsem nebyl vzdělal? Opa, ne, poslední pokus. Třeba to půjčí. Takže jdeme na posledních 5 levelů. Znám nějaký trik na hlíně, který tady zrovna nepotřebujem, protože tady moc jako na triky nejde. Tady jako na triky nikdo nemá. Dal jsem jednu mapu po internetu a tam na pravé straně bylo turbo zabugované do toho mestu a ještě tam byl další most zatím, ale tam bylo turbo proti. Ale na druhý, na levý straně, to bylo úplně to samé, jak když to turbo ne, tam nebylo. Na konci. Což bylo super. Já jsem se divil, proč to není zlata. No vlastně. Ne. S tím musím to vědět.
Jděte se rychlejší. Napište do komentářů, jestli víte, jak jsem to udělal. Pojď, zelená! Ještě, to jen prostě nemůžeme nevyhrát. Nebo si musíme vyhrát. Se nebyby. Určitě. A možná se ptáte, prostě tak nemluvím o nějaký dvě čárky do nula v ohníme ceně čárky. A jelikož jsem si zkusil to v barvě, tak rád, že to takhle dopadlo. Takže víte, že se používají nula. Už víte, že se na obarvání používají nuly. Jak jste si to mohli dovolit? Jak jste si mohli dovolit to si s tím? Ne, prostě to nejde. Co dobré? Jsem si napít. Takovou cinču jste zase smíchám s vodou, protože mám chlapky. Kdy ta mapa, kterou jsme hrali s Sašku, jděte mě, podívejte se na můj kanál na Outlast, protože tam je to hodně zveřejné. Hlavně v prvním, až třetím, možná i vyšším. A hlavně v tom prvním a ostatním sedmým a možná osmým. A tady jsem menší zkrátku, která nevím, jestli ho dobře funguje, ale určitě. Já možná si dneska říkáte, že to vůbec se nemůže ovládat, když to je u toho. Já nevím, jestli mě dnes nevím. Ano, to teď mám naše zkrátka, já musím, že to víc. Takže teď to je naš hráč, který znám. Ok, jdem. Já tu nemáme nervy. Já jsem vždycky také jezdil o ten roh. To je dobrý čas. Prostě ta trackman je super, protože... Štve mě, že jsme museli přenést na počítač, protože dnes jsem měl 3 RPGčka. Byly fakt těžké. Ale to první. Velký jen. První jadlo. Bylo těžký, ale to bylo těžké asi. Než bylo. Hlavně bylo těžký a to je... Počkej, proč to je? Zajímavé. Na notebooku se mi prostě pozorujeme. Jo, dejte jsme otevřeli, že jsme si vyzvali hráče. Což je ten party mod, to někdy může ukázat. Já jsem si zkoušel tady nějaký černý, protože v Trackmany 2 třeba Station nebo nějak tady. Tam to je trošku jinak. S to můžeme zvlášť zahrát s party modem, tak je to zvlášť. Takže jsem tady hrál zatky. O, zelená! A dej to určitě do brýku. Ano. To je od vás pěkné. Spíš, což bude velmi rychle. A tím bychom ukončili dnešní díl. Doufám, že se mi městí nevypne vandykam natáčeně. Si natočím 10 minut. No, bude to nějakých 15-20 minut, samozřejmě to vychází. Já budu asi 5 minut. A jdu se znovu vyp. No, do 20 minut určitě. Aleluja. Bitch. Tady. OK, takže doufám, že se vám video líbilo. Příštím díle buď se vrhnu na zelenou, anebo budem stavit editory, nebo budem hrát online, nebo si dáme pár domot. Ale spíše, jestli nahrám solo, takže jim... Kotě.